Šel Mikeš do světa a bylo mu čím dál teskněji. Nikdo ho tu nezná, nikdo neví, že u nich doma si zvířátka s lidmi rádi popovídají. Uvidí na poli čeledína. Dobrý vítr přeju. A jako způsobně pocestný poprosí o kousek jídla. Čeledín poděkuje za pozdravení, ale když se ohlédne... Krnda, páno, krnda, Jezus, skote! A hned je pryč. To jsem Janinek, povídá si Mikeš. Což pak tu nikdy neviděli kocouna? Zkusí to tedy jinde. Dobré poledne. Jdeš to? Pro krýle pána! A děvečky taky horem pádem utíkají z louky. Já už to mám, ťukne se Mikeš do čela. Oni se mě bojí, protože mluvím lidskou řečí. A tak si Mikeš řekl, že to zkusí po kočičím způsobu. No ale jestli pak ještě vůbec umím mňoukat. Kde pak se tu vzal ten černý pašák, povídá paní máma. Musím mu dát kapku mlíčka, však bychom ho tady potřebovali, když se nám náš kocour všudy byl ztratil. Pěkně děkuju. Zapomněl se Mikeš, neboť byl slušně vychovaný. Jsem na to hlupák, zase jsem to spackal. Hadrý, cucký, starý, necký. Ale v tom mu cosi před nosem překrásně zavonilo. A když šel za tou vůní, spatřil něco, co ještě nikdy neviděl. Juj, to budou jistě pořádní lidi, když jsou tak krásně obličení. Toto voní. Poprosí mě o nocleh a o kousek pečínky. Jen račte dál, povídali mu. U nás není o kousek masa nouze. Ach ano, když už se Mikešovi zdálo, že konečně našel přístřeší a vlídné slovo, stala se strašná věc. Než se nadál, přehodil mu kdosi přes hlavu pytel a šup s ním do vozu. Babičko! Babičko! Věčel Mikeš, jako když ho na nože berou, ale bylo to málo platné. Ne, už nikdy neuvidí hrusice, babičku ani teplíka. Co to máte ve voze? Ale nic, co bychom tam měli. Četníci, propánička četníci, zděsil se Mikeš. Hledají kocoura, co rozbil krajáč mléka, aby ho zavřeli do vězení. Ale co lepší vězení, než přijít o život. Já jsem, prosím, tady. Já jsem ukradený. A četníci hned, dejte sem toho kluka, co jste ho ukradli. Jaké však bylo jejich překvapení, když místo kluka vyskočil z pytle kocourek. Musel jim všechno vysvětlit, jak se dostal do pytle, proč jde do světa, ino všecko všecičko. A oni i vám ho nezavřeli. To se dělo věci, dali mu 20 krejcarů a ještě kousek salámu. Měl jen potom salámu ukrutnou žízeň, tak se musel porozhlédnout po nějakém doušku vody. A jak se tak rozhlížel, uslyšel z ničeho nic, z hůry hlásek. Kam tak spěcháte, strýčku? Já jsem slečno zdaleka. Jdu si do světa vydělat nějaké peníze. A čím pak jste? Snad ne kominík, že jste tak černý? Kde pak? Já jsem Mikeš Ševců z Hrušic. A já starostovic Mícinka. Nechtěl byste ochutnat naši smetanu? Jezu, smetanu? Tu už jsem neměl ani nepamatuju. Ale kam pak to asi jde, že se Mícinka tak obezřetně pohlíží? A proč najednou tak hlasitě mňouká?
už tě mám, mícinko, ozvalo se za oknem. A teď šup s tebou do pytle a hýbaj k starostovi. Snad konečně uvěří, že mi chodíš krást smetanu. Tak to tedy je. Mikeš zjistil, že je v pasti. Já jde pak do pytle, tam musím dneska být, to víš, pan starosta se bude divit, až mu soused ukáže takovouhle vycpanou králičinu. Ale když Mikeš večer za homy uléhal v křovi do pelíšku, jen si vzdychnul. O, babičko zlatá, kdybyste jen věděla, co já už pro ten váš rozbitý krajáč zkusil. Jednou, když pořádně pršelo, vlezli si všichni do pašíkova chlívka. Místa tu moc nebylo, ale za to údulno. Co kdybychom si povídali pohádky? To je dobrý nápad. Jestli pak znáte tu o Štěpánkovi strakaři? Ne, neznáme, Mikeši, ne. Povídej. No tak tedy. U Štěpánku měli starý trakař. Jmenoval se Koloděj a byl tuze moudrý a rozumný. Jednou se probudil ze spaní. A heleme se, kam pak se poděla naše pila, to jsem Kašpar, že on žel hospodář nadřívý a mě zapomněl doma, musím honem za ním do lesa. Sotva však vyjel ze dvora, postavil se mu do cesty Franta Kuldanů. Kam pak se tak sám ženeš? Jdi svou cestou, Franto, a nedělej si ze starých trakařů blázny. Už před hodinou maminka volala, aby zhnal kozu na pastvu. Dobrák, motře, ale domů mě povezeš ty. No co měl Koloděj dělat, když na něj Franta skočil a držel se ho jako klíště? Jeli tedy domů, ale starý trakař uměl kluka pořádně poučit. Sveze ho líp, než na tobogánu či na horské dráze. A nakonec kluk vypadal jako kominík a prskal jako křeček. No a Koloděj měl už tedy cestu k lesu volnou. Fuj! To jsem se polekal, aby do tebe stará harmonika trkla. Nevím, co to starého Koloděje popadlo, ale pustil se za ní a div neleze po stromech. Jenomže ta veverka, a teď nevím, byla to snad lesní bludička, teď nevím, přivedla Koloděje málem do neštěstí. Starý trakař spatří najednou něco, co už nikdy v životě neuvidí. Pro pána Jána, vždyť je to hajnej vohnoutek, spí jako dudek. Ti darebové tropí, až se probudí, bude celému lesu prosmích. Už jedete po svých neřádí. Kam utíkáš? Stoj, nebo do tebe střelím. Co pak si zač? Řval hajný. Štěpánkovic Koloděj? Ha, to by mohl říct každý. Hýbaj do forstovny, tam se všechno vyšetří.
koloděj si už myslel, že je s ním konec. Jel smutně a pomaloučku jako o pohřbu. A jak tak jel a kolébal se na měkkém mechu sem a tam, koukal, že hajny přivírá oči jako nemluvně. Aha, řekne si koloděj a začne tichouce. Halinky, pu, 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 až usneš, uteču, uteču do lesa, abys mě nenašla. Tohle se tedy povedlo. Koloděj pádil honem za pantátou. Mordidi, že já jsem zapomněl doma trakaš. Ale co to? Můj drahý koloději, co bych si bez tebe počal? Vždyť ty máš víc rozumu než lecjaký člověk. A já bych řekl, že ho měl víc než lecjaké zvíře. Vy jste mi pěkní posluchači, že vás ta ukolíbavka taky uspala. Hajnky, pu, pu, pu. Až usneš, uteču, uteču do lesa, aby jsi mě nenašla. Deset vozů světového cirkusu Klucký se zastavilo. Tři vozy artistů a zřízenců, šest se cvičenými zvířaty a v tom posledním nejkrásnějším sám pan ředitel s dcerou Oluškou. Co pak to tamhle leží ve vodě černého? Je, babička, co pak tu děláš? Já nejsem babička. Jsem Oluška. Mikeš se pomalu probouzí a netuší, kdo ho to zachránil před utopením. Co to znamená? Já jsem Mikeš Ševců z Hrusic a mluvím. Mikeš vyprávěl, jak rozbil babičce krajáč a jak utekl do světa. Počkej, Mikeši, jestli si chceš vydělat nějaké peníze, můžeš k nám do cirkusu. Ano, tatínku, křičela Oluška, budeme mít v našem cirkusu kocourka, jakého nemá nikdo na světě. Víš, že u nás zůstaneš, Mikešíčku. Jak by nezůstal mezi tak hodnými lidmi. Když se způsobně navečeřel, zavedla ho Oluška k postýlce své panenky. Tak a tady budeš spát. No takovou postilku Mikeš ještě nikdy neviděl. Bál se do ní vlézt. Ale když ho Oluška tak prosila, co mu zbývalo. Bylo mu však líto, že z postilky vystrnadil Oluščinu panenku. Sotva zhasli světlo, vylezl z postele. Pojď, malička. Vždyť já bych stejně neuměl v těch pentičkách a krajkách spát.
je uvidíte první a na celém světě jedinečné vystoupení, zvané Moudrý pytel Žok-Žok. A už je to tady největší číslo cirkusu Prudský. Co je v tom pytli? Hádejte, milý pan táto, hádejte. Co to je může být? Zvíře to není, gramofon taky ne. Nebo je v tom pytli nějaký trpaslík? Hopsa, hejsa, doprandejsa. A nyní můžete dát učenému pytli nějaký početní úkol. Kolik je 5 a 5? 10. Kolik je 6 krát 6? 12 a 18. 15 krát 30. Křičeli jedni přes druhé. To je dohromady moc rámusu. Rozloučil se s diváky a zmizel za oponou. Už jistě víte, kdo v tom pytli byl, ale diváci se to nikdy nedozvěděli a už se to taky nikdy nedozvědí. Bylo to tajemství pána Kluckého, Olušky a kocoura Mikeše. Už jen krůček do Vánoc, sněhu po kolena a obecní slouha nemohl z chalupy. To je nadělení, co pak můžu do závějí bos? Kam jsem ty boty jenom dal? Jak já budu letos troubit hosana a chodit po vejslušce pro krinda pána? V pastýřových botách jezel právě kozel Bobeš a nemohl si vynachválit, jak se v nich krásně jezdí. Líp než na želízkách. Ale bim, bam, bim, bam, bylo tu poledne, Bobeš si vzpomněl, že musí domů a tu dostal ze slouhy strach. Morcec hadry, lamentoval slouha, kde se tu vzali, vždyť jsou samá díra. Je skrz ně vidět až do Mnichovic. Aha, počkej, Bobeši, už mám pokrk tvých skopičin, zítra tě prodám a koupím si aspoň štamprly na zahřátí. Zítra tě prodám, zítra tě prodám, zítra tě prodám. A je, tak oni tě chtějí prodat, zdychl Mikeš. Vidíš, já tu mám připravený pepíkový podstromeček, 4 sedadlové sánky, myslel jsem samozřejmě i na pašíka a na tebe. Zítra ti prodám, zítra ti prodám, zítra ti prodám. No kde pak nemůžou tě prodat, ukazoval zase Pepík na půdě koloběžku, přichystanou jako dárek Mikešovi. Ta byla taky pro 4, protože bez Bobeše si zkrátka neuměli představit žádnou legraci. Proč pak tě chce slouha prodávat? Protože ho zebe, zaknoural Bobeš, ale nepřiznal svou vinu. No, jestli má v botách díry, tak mu je snad můžeme spravit. Slouhovy boty se zrovna sušily v peci jako nějaké křížaly, pastejř se naštěstí chystal na slavné vytrubování. Nech to na mě, šeptá Mikeš, já mám tichou chůzí. A tak
se stalo, že byl toho dne slouha podruhé bez bot. To už se po celých Harusicích kouřilo z komínů, v sednicích to vonělo jablíčky, vánočkami i ořechy a z kuchyní zase praženkou a černým kubou. Nic naplať, Vánoce nemůžou být bez troubení. A slouha vyrazil do sněhu jen tak, ale hned... Toto studí. A hnal si to zase zpátky. Bobeši! Volal na tu jedličkovou louž, protože si myslel, že se tam kozel klouže v jeho botách. Ale kde pak? Boty stály na Ševcovi z verpánku. Pepík vykrojil knejpem nové podrážky a ševcovským popem je přilepil ke svrškům a bum bác, zatloukal do nich Bobeš floky. Ještě bychom je měli vyleštít, Mikeši, ty máš přece sametovou kůži. Ach, to je krása, dívali se pak na své dílo a bylo to. Jenomže slouha se už zase hnal z chalupy ve starých dřevácích, ale znáte to, jak dřeváky ukrutně kloužou, jel právě z vršku od kostela jako na saních a byl by dojel až ke mlejnu, kdyby ho nezarazil Bobeš s kamarády. Tak, milý slouho, pravil kozel slavnostně, tady máte dárek pod stromeček. Ukaž! Popad slouha boty a vklouzl do nich jako do peřin a ty hřáli, v těch se to chodilo. Helme se, vždyť jsou úplně jako nové. Tak abys věděl, Bobeši, já to s tebou ještě zkusím. A jestli se opravdu chceš polepšit, popadni nůši a jdeme po koledě. To. Ozvalo se za chvíli Harusickou návsí. U ševců v zahradě svítila zasněžená jablůnka. Víš, Pepíku, já nevěděl, že vánoční stromeček musí mít jehličí. Co by musel? A jak se tak dívali na sánky a na koloběžku, řekli si oba, to je dobře, že nám toho kozela neprodají. Toho dne, kdy se vrátil Mikeš ze světa, nedali mu děti ani sousedé pokoj. Večer, když si vlezli s Pepíkem na pec, byl tak uondaný, že ani nemohl usnout. Pepíku, prosím tě, povídej mi nějakou pohádku. I to víš, Mikeši. Jestli pak se ještě pamatuješ na flašinetáře Babáčka. No jak by nevdět, u nás často přespává ve stodůlce. No jenomže asi nevíš, že jeho flašinet umí taky mluvit. Jednou jsem slyšel starého Babáčka, jak flašinetu povídá do levé kapsy. Klíko točí, jdu k panu starostovi, kdyby ti někdo ubližoval, zahraj mu jednu skákavou za ucho. A jako z udělání šli právě kolem Franta Kuldanu a Vašek Šorejs a že prý sundají flašinec z vozejčku a budou zjíždět vršky. A já tenkrát schválně, aby mě ti uličníci slyšeli, zakřičím flašinetu do levé kapsy. Dej si pozor, klikotoči, kluci ti chtějí sebrat kolečka. A jdu jako pryč.
No samozřejmě, že Franta Kuldanů přiběhne taky k flašinetu a křičí do pravé kapsy. Ten kluk ševcu lže jako starý paraple. A Hajdan ho dostal klíkou pěknou šňupu za ucho. To byla Pepíku náramná pohádka. Ale jde pak Mikaši, to je teprve začátek. No tak jednou se strýček Babáček u nás ve Stodolce nějak roznemohl. Babička mu sice navařila koření, ale na pochůzky s flašinetem to nebylo ani pomyšlení. Ach bože, já tady zahálím a zatím doma čekají, že přijdu s vejdělkem. A tu se stala Mikaši podívaná. Sotva strýček zavřel oči, aby si odpočinul. Klikotoč sám z ničeho nic vyjede ze Stodůlky a má namířeno rovnou k Bartošovi a hned spustí. Dudlí, dudlí, dudlí dá, donve krapet mudlí dá. Kam pak strýček odběhl, diví se paní máma Bartošová. Jo, paní mámo, chudák strýček se roztonal a tak jezdím po vsi za něj sám. I to se podívejme, jak to sám hezky umíš. To se ví, že paní máma přidala hned klikotoči do kapsy k pytlíku mouky i pár krycelů z kapsáře. A tak to šlo dál. Za chvíli měl klikotoč kapsy na dítě. A když pak doma viděl, že strýček spokojeně oddechuje, strčil honem všecky ty vydělané peníze starému Babáčkovi do kapsy. Ach jo, takový jsem měl krásný sen. Zdálo se mi, že mám plnou kapsu krejcarů. A kterou kapsu, strýčku? Tuhle, ale pro pána Jána. Slyšíš, jak to cinká? Kde pak, to není pravda. Já zkrátka ještě spím. Ale strýčku, co pak se mu tak vrtíte? Už jste se dávno probudil. Jinu klikotoč musel nakonec strýčkovi s pravdou ven. Samou radostí spustil pak takovou písničku, až to v naší stodole břinčelo. A teď strýčku, honem domů, však už tam na nás čekají. No jo, ale jak se domů dostanu? Vždyť slabostí sotva stojím. Nic si z toho nedělejte, pojedete jako v autáku. Takových flašinetů je opravdu málo, aby dokázali to, co ty, šťastnou cestu. Cesta to byla však krkolomná, Mikeši. Klikotoč se rozkurážil a předjížděl tutu, tidy, co se dalo. Pomalu, ať mě nestratíš. Doma u Babáčku i strýčka oplakali, dva dny čekali zbytečně, až třetí přiběhne malý Toníček. Maminko, táta už jede. A jak? Líp než nějaký vznešený pan táta? Však mám taky peněz, krupek, mouky a nudlí, jako milionář. A to všechno tenhle pašák, však vám budu vyprávět. No, a to je, Mikeši, konec mé pohádky. Mikeš této noci